Drazí soukmenovci, vítejte na kurzu Jak být správným zemanovcem pro začátečníky v pěti praktických bodech. Možná, že si kladete otázku. Jak bych mohl být lepším Zemanovcem? Vždyť už jsem dobrým Zemanovcem, ale já bych vás chtěl přesvědčit, že se můžete zlepšit, že být Zemanovcem to není jen otázka nějakého politického názoru, ale že jde spíše o filozofii, ucelený nábožensko-filozofický systém. Hned prvním krokem je něco velmi bolestného, ale. Každá víra v sobě obsahuje moment obětování se. To první, čeho se my, Zemanovci, musíme vzdát, jsou ženy. Žena nemůže být Zemanovcem. Ženy samozřejmě mohou pana prezidenta podporovat, mohou on ho následovat, rozhodně mu mohou dát svůj hlas, mohou ho volit, ale to je tak asi všechno. Podobně jako u katolíků, žena nemůže postoupit. Do určitého vnitřního kruhu. Žena může věřit, může chodit do kostela, může dokonce vstoupit i do kláštera, ale funkcí faráře její přístup končí, dveře kostela se zavírají. My Zemanovci si prostě o ženách myslíme, stejně tak jako pan prezident, že ženy jsou slepice. Jen si vzpomeňte na výroky pana prezidenta, například o ženách řidičkách. Nebo si vzpomeňte na to, jak reagoval na kauzu unesených Češek v Afghánistánu. A konec konců vzpomeňte si také na jeho obdivný vztah k panu ministru, k bývalému panu ministru školství Marcelu Chládkovi. Ten je pro pana prezidenta v této oblasti jistou morální autoritou a konec konců vždy to byl tento pan ministr, který aby si nemusel pamatovat jména svých podřízených sekretářek, tak je prostě oslovoval. Hav. Ženy smějí být lahodné, ale to stačí. Samozřejmě s pár výjimkami. Podobně jako katolíci mají své svaté, i my, Zemanovci, máme některé obzvláště vynikající ženy. Vzpomeňme například svatou Jelenu z Albertova. Za druhé, podobně jako u Mormonů, i u nás zemanovců začíná víra volbou spodního prádla. Trenírky, ty jsou pro nás tabu. A červené trenírky jsou tabu srovnatelné snad jen s tabu incestu. Zemanovec smí nosit slipy, může chodit na ostro a třeba takový Jirka Ovčáček nedá dopustit na svá černá tanga. Doslova vždycky říká, že když si je obleče, je to žužo. Za třetí, tím, čím byl ve světě Harryho Pottera výraz Voldemort, je v našem světě výraz kavárna. Tento výraz se nám tak strašně hnusí, že když chtěl pan Kmoníček tuhle při rozhovoru na 24. vyjádřit spojení s babělci ze syrské opozice, kteří utekli do Turecka, použil výraz Istanbulská kavárna. Za čtvrté, správný zemanovec kouří. Je to u něj znak fiskální zodpovědnosti a také příspěvek k důchodové reformě. Také se chceme přiblížit svým vzorům, ruským mužům, a to v délce jejich dožití. Správný zemanovec umírá v 62. ideálně na náhlý infarkt, s blaženým vědomím, že nebude svému okolí na, na obtíž, a že na něj nebudou muset spolupčané přispívat, aby mu byl vypláncen důchod. Za páté. Zemanovec nikdy nevolí sociální demokracii. Zášť to je něco, co u nás zemanovců trvá velmi dlouho. A jsme také velmi chtiví. Sociální demokracii chceme zničit a to za to, jak potupila Miloše při volbě prezidenta v roce 2003. V minulých volbách jsme my Zemanovci volili Zemanovce, v příštích, myslím velmi brzkých volbách, budeme volit ANO, když už nemůžeme volit NSDAP. Milí přátelé, to byl první díl našeho seriálu Jak být správným Zemanovcem pro začátečníky v pěti praktických bodech. Rozšířenou verzi tohoto dílu najdete na stánkách knihkupců a s kuponem, který obdržíte po tomto vysílání ve formě kódu, si můžete knihu zakoupit za pouhých 500 korun. Knihu samozřejmě vydalo vydavatelství Agrofert Publishes. Děkuji vám za pozornost. Já vám rozumím, milí přátelé.